Kralupští turisté uspořádali koncem března mistrovství Středočeského kraje v turistickém závodu. Rada turistických závodů České republiky znovu svěřila organizaci Kralupanům, neboť v tomto druhu sportu patří v republice k nejlepším. Na start mohli přijít i neorganizovaní sportovci, kteří si chtěli otestovat svou kondici. Každý si zvolil určenou délku běžecké trati podle věku. Nejdelší úsek byl pro kategorii mužů, žen a dorostenců. Měřil přes 4 kilometry. Nejmladší ročníky na krátké vzdálenosti trasu zdolávali v doprovodu dospělých. Na startu se sešly 200 závodníků, přibližně 70 bylo místních. Tak tenhle závod byl jako mistrovství Středočeského kraje. Pro nás byl důležitý tím, že to je pro nás postupový závod, aby jsme se dokázali probojovat na závody Českého poháru a z nich nále na mistrovství České republiky. Organizátoři vytyčili běžeckou trasu na komunikaci ve směru do lokality Strachov a následně se běhalo v lesoparku pod letním koupalištěm. Trať byla označena fáborky a na ní byla řada kontrolních stanovišť. Vybíhalo se v minutových intervalech po jednom. Všichni museli plnit bez chyb a co nejrychleji zadání pravidel pro turistický závod. Závodníci plnili ty úkoly, které jsou předepsané podle soutěžních pravidel pro outdoor running. Určují značky mapový, určují kulturně poznávací činnost, což jsou hrady a zámky, náměstí a tak. Uzlují jeden uzel, odhadují vzdálenost, to mají ty větší, a hážou míček na cíl. Na závody přijeli startující z řady míst ve Středočeském kraji, například z Českého Brodu nebo Týnce nad Sázavou. Měřil se čas strávený na trati. Za nesprávně splněné úkoly byly při závěrečném hodnocení přidávány trestné minuty. Cíl závodu byl v areálu turistické základny. Závodilo se mi dobře a je to můj závod třetí. Běžel jsem 2 kilometry a nejvíc se mi povedly uzla. Běžela jsem na trati 4 kilometry a nejvíce mi dělal problém azimutové úseky. Krajské mistrovské tituly a medaile byly uděleny v kategoriích žactva, dorostenců a dospělých. Jednou z dalších akcí pro veřejnost je turistický pochod do Okoře bez Oře. Letošní novinkou je takzvaný projekt zážitkové turistiky, který v letošním školním roce spolu vytváříme. Skládá se ze 3 částí. Jedna část je takový mini závod, protože běháme turistické závody, protože patříme pod asociaci turistických oddílů mládeže, tak je tam takový úsek her, na který určitě všechny pozvou, protože jsou to hry skutečně netradiční. A třetí, protože patříme pod klub českých turistů, tak každý bude mít možnost vyzkoušet si, co to znamená namalovat turistickou značku, kterou běžně pozkáváte v přírodě. Tentokrát se startuje od Kralupského městského úřadu nebo od nádraží Českých drah v Zákolanech. Trasy jsou dlouhé 14 až 50 kilometrů. Cíl je pod Zříceninou hradu.